Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané M prázdný čtverec. Začneme prvním cvičením. Nejdříve čteme, co pak? Zadání. Tak pojďme na to společně. Čti řádek. Tak, abychom mohli číst řádek, tak je dobré, když máme záložku nebo já mám pravítko. Záložkou nebo pravítkem si podložíme řádek a budeme číst zleva do prava. Tak pojďme na to. M A A M a. M. M. A. Výborně. Jsem rád, že jste si dávali pozor na to, jaký je rozdíl mezi krátkým A a dlouhým A. Tak nyní to zkusíme ještě jednou. Vygumuju. Ale vy to zkusíte úplně sami. A já vám budu jenom ukazovat. Ano? Tak prosím, jste připraveni? Výborně, jdeme na to. Skvělá práce. Zvládli jste celý řádek přečíst úplně samostatně. Tak si vás ještě prověřím. Znáte to? Ano. Takže já tady budu pouštět jednotlivá písmena a vy se snažte to písmeno přečíst dřív, než vám zmizí, nebo než vám ho řeknu. Ano, tak jdeme na to. m a a m A m m A m A výborně tak to by nám stačilo takže co jste se naučili v tomto cvičení Perfektně číst už tři písmena. m a a